No, přejdeme bodu třetímu a tam ještě na úvod chvíli promluvím, než předám slovo Patriku Zamazalovi, který tady je mezi námi. A právě hned na úvod několik informací, že se dneska jedná opravdu pouze o představení možné objemové studie, kdy pan architekt Zamazal kde nám ukáže, co a jak by se mohlo vejít do současných prostor, současné kubatury objektu Domu kultury a jen si odkázat na dřívější diskuzi, a ta se týkala zejména dvou asi záležitostí, jak zvětšit místo pro plesy, kde ten současný malý sál taneční je rozdělen slouby a není to tak vyhovující, a jak by tam šla případně umístit základní umělecká škola. Řešení kulturního domu já osobně přirovnávám v budoucnu k tomu, jak svojí náročností bylo historické rozhodnutí zastupitelů, kdy si rekonstruovat zámek, protože se bude jednat o zásadní rozhodnutí jak pro život v Letohradě, a já bych byl rád, aby bylo učiněno do konce tohoto roku a zejména napříč a shodou co největší napříč názorovým spektrem. Proto si přeji, aby vznikla pracovní skupina složená maximálně ze dvou zástupců všech skupin, které jsou zastupitelstvu, architekta, vedoucího odboru majetku investic a ředitele kulturního centra. Aby pracovní skupina by mohla připravit varianty, jak naložit v budoucnosti tohoto objektu, zda rekonstruovat současný objekt, nebo tady byly náměty, zda teda postupně nebo najednou, jak uspořádat jeho vnitřní prostory, tak zde byly náměty, že třeba objekt opustit, nebo zda ho nedemolovat, nepostavit jiný a podobně, takže tohle bych si přál, aby nějakým stylem bylo společně připraveno. To samozřejmě budu předpokládat přípravné práce variant s rozumem a nějakým nevyvoláváním zbytečných neuměrných finančních nákladů. A myslím si, že by se mohlo diskutovat i nad zajištěním provozu, kolik by to ročně stálo, pak ten provoz a podobně. A také by mohla podle mého ta pracovní skupina připravit materiály pro veřejnost, aby se veřejnost mohla nějakým stylem i vyjádřit k tomu, jak by si představovala budoucnost Domu kultury, a mohli bychom se dotázat u podzimních voleb a získat tak odpovědi a vzorek názorů našich obyvatel. Myslím si, že v roce 2012 se sešlo 1600 odpovědí, tak ten vzorek byl velmi reprezentativní. A předpokládám, že i vás zastupitele pak při nějakým definitivním rozhodnutí by jste brali asi v úvahu, nebo by vás i zajímalo, čemu se veřejnost v Letohradě přiklání. Také bych rád vás informoval o tom, že Rada města bude chtít prověřit, zda by na záměr, který teďka představím Patrik, nemohla být poskytnuta individuální dotace Evropské unie napřímo, jak se říká, z Bruselu. K tomu se muselo schválit Radou města aspoň memorandum, kde to jsou prostě základní údaje o tom objektu. A tyhleto informaci chceme bez nějakých, to není o finanční zátěži pro město, jestli se bude něco platit, tak možná nějaký překlad a drobný v řádech tisíců korun, tak jenom abyste se neobávali, že by ten dotaz na Brusel byl nějak finančně náročný, k čemu jsme se zavazovali. Od té pracovní skupině asi pak až diskuzi, já snad jen dopředu říkám, že bych rád, aby to každé uskupení mě do středy 27. poslalo mail, kdo by v té pracovní skupině za vás byl. Já si myslím, že by to měli být zastupitelé, ale klidně to mohou být i nezastupitelé, odborníci, budete chtět. A avizuju, že první setkání bych si přál, aby se uskutečnilo již pondělí 2. května 16 hodin, tak abychom na tom začali pracovat, protože ten čas bude utíkat a rozhodnutí o Domu kultury by opravdu mělo padnout v letošním roce, jak snídá. Nemůžeme to nikam daleko oddalovat. Patriku, prosím, pojď nám teda říct, jak ses popasoval s tím, co zejména, jak říkám, možnost plesu. To má Dobrý večer, nevím, ke komu mám mluvit, jak se mám otočit a kde mám ukazovat. Tak tamhle takhle vedle Bohuše, většinou a tam odsaď to taky trefíš kapličku. Ukazuje asi pro zastupitele.
Jaký chceš obrázek, to musíš asi Vojtovi říct teda. Já bych probral ta patra. Tak, tyhle ty 3 za sebou a začneme tím úplně. Takže ani radši ještě jeden. Ne. Ten. Takže v rámci toho kulturního domu tak jsem se zamýšlel a navazoval jsem na studie, které tady byly v předešlé době udělané. V předešlých studie vždycky počítali s tím, že dojde k nějaké nástavbě a hlavní, řekněme, zadání toho úkolu bylo přemístit do kulturního domu lidovou školu umění, zachovat tam provoz, který tam je, co se týče divadel, co se týče kulturního sálu, vytvořit tam kino a umožnit tam nějak plesové záležitosti, které samozřejmě musí být jenom plesy, ale můžou to být nějaké konference a takové ty společenské události, kde není žádoucí mít jeviště šikmo a spíš mít stoly zastavení po ploše. Takže docela se mi povedlo ve spolupráci s panem ředitelem lidové školy uspořádat to tak, aby jsme se vešli čistě s lidovou školou umění do horního patra, proto jsem si ho tady nechal otevřít. Takže my jsme v horním patře uspořádali učebny, které jsou takhle kolem dokola v těch současných kancelářích, tady šatnách, včetně zázemí sociálek, které jsou pro lidušku. A potřebujeme tam, pro liduška potřebuje nějaké další prostory, které jsou větší, to jsou nějaké zkušební orchestru, učebna nauky a potom nějaký malý komorní sál, protože pro tu její hudbu je potřeba jiná akustika, než ta akustika, která je na velkém sále a natož akustika, která je v kyně. Takže tu máme v horním patře, když budeme patro, jsme 2 patra níž, tak teď. Přízemí je věnovaný tomu společenskému, tomu, co je vlastně veřejný a za veřejný je samozřejmě hlavní veřejná část, je ten velký sál. Potom tam je nějaký, řekněme, výdej jídla nebo možnost se najíst, ať už k tomu říkáme restaurace nebo nějaká výdej na to, nějaký způsob cateringu. A potom tam je zvětšený foyer. A v rámci toho, co mě taky pro mě je veřejný, to je to, že máme před kulturním domem veřejný prostor, v současné době parkoviště a myslím si, že do budoucna by se z toho měla stát spíš takový, řekněme, náměstí nebo zkrátka veřejný prostor, který bude civilizovaný, nebude tam stát jenom jedno auto za druhým, ale bude se tam taky něco dít. Je to logický, protože naproti máme zdravotní středisko, máme tam školku, máme tam poštu, takže těch lidí, kteří se tam pohybují současně je poměrně hodně a to využití si o to jenom říká, ale nemáme kde se tam dostavit. Prostě není tam místo, kde by lidi mohli dostavit a popít na tom prostoru. Máme tam autobusové dostávky, ale zase lidi, kteří čekají na autobus do doktora, čekají, že nemají kde být. V současné době tam je restaurace, která ale má jednu velkou nevýhodu, a to je vstup z boku. Vlastně tu restauraci vynikají nevidíme nikoho, kdo není vstup ani nenapadne tam jít. Takže moje představa je taková, že bychom měli jít trošku naproti a vysunout kavárnu, možná restauraci směrem ven. Další věc, kterou máme v tom přízemí, je kino. Kino jsme udělali do současné loutkárny, nebo původní loutkárny, a to ze 2 důvodů. Jednak velký kina tady jsou v okolí a těžko budeme konkurovat kinům, které jsou
okolí zaběhlí a budeme vlastně jenom rozředovat jejich návštěvnost. Druhá věc je, že když budeme chtít udělat velký sál, aby byl optimální pro kina i pro plesy, tak máme velký problém, jak to akusticky udělat, jak udělat pohodlný křesla pro kino a jak udělat méně pohodlný, ale víc kapacitní sezení pro koncerty, kde potřebujeme mít hodně míst. Takže jsme z toho vyšli tím, že by bylo podle mě lepší vybudovat kino, který má perfektní sezení, perfektní komfortní přesílka, který má skvělou akustiku, kde když přijde 30 lidí na představení, na film, což se stává, tak si tam nebudou připadat, že tam jsou sami, budou prostě mezi lidma. A další věc, kterou to umožňuje, to je samostatné pronajímání pro nějaký soukromý akce, pro i jako využívání jako komorní sál, protože když přijde nějaký, já nevím, tady když na něm bylo 13 lidí, samozřejmě ve velkém sále je legrační nebo vlastně nepříjemný, na takovémhle sále to může fungovat velmi dobře. Proto kino je vybudovaný samostatný vstup, zvenčí, samozřejmě možný propojení i zevnitř. Co jsme udělali z foje? Z foje jsme vypustili veliký zádveří, který, když je tam velká akce, prochází hodně lidí, tak jako zádveří vůbec nefunguje, stejně jsou všechny dveře otevřený, vzduch se vyvětrá a nemá smysl si tam na nějaký zádveří hrát. A na druhou stranu, když je běžný provoz, tam chodí lidi po 2, po 3 v průběhu dne, tak to veliký zádveří je obrovský místo, který pak jakoby nemůžeme využít a je zmařený. Takže místo zádveří je tady udělaný pouze turniket právě pro nějaký ten běžný provoz. Ve chvíli, kdy bude provoz velkého divadla, bude odcházet hodně lidí, jsou tady další dveře balkonový nebo vchodový, ale prostě dveře, které se dají otevřít, turniket se dá složit na stranu a máme celou fasádu, celý ten průchod zase volný, proto aby lidi mohli odcházet. Celý ten prostor foje je potom určený pro to, aby se tady mohly dít, řekněme, jednak je to prostor pro výdej nějakého nebo prostě pro posezení u nějaké kavárny, která je situovaná tady do tohle z toho rohu. A jednak pro případ, že jsou nějaké společenské akce typu plesu, tak tady se tančí, jsou tu nějaké stoly, ale hlavní sezení může být v tom foje a další sezení tady vedle, řekněme, výdění jídel. Jdeme do sklepa se podívat. Tak. Ve sklepě máme prostor současného klubu, který nějakým způsobem úplně přesně nedefinujeme s tím, že říkáme, může tam být klub, může tam být nějaká náplň obdobného charakteru, kterou můžeme jako společně vymýšlet, ale není to jako striktně řečený, co by tam mělo být, není to jako zadaná náplň. V tom sklepě je důležitá věc, kterou v tom kulturním době musíme vybudovat kvůli bezbariérovosti a nějakým zásobování, tak je výtah. A výtah, který, nechal jsem si to nakonec, je umístěný v tomhle místě, proto, aby jsme efektivně propojili všechny 3 patra. A sklep jsme napojili v místě, kde můžeme propojit jak zázemí, tak tu přední část a je ta komunikace prostě jednoduchá. My musíme procházet, když jsme dali výtah kamkoliv jinam, musíme procházet provozem, tady jsme na komunikaci. V tom sklepě je dál záru zázemí, který je zázemí především toho kulturního sálu, to je skladování půdy, v současné době tam jsou nějaké kotelny a je to v podstatě prázdný, ale může tam být dílna a potřebujeme tam ještě vymezit nějakou místnost pro skladování nástrojů pro hudebku. Tak, můžu možná dál. Takže to je... Tak, tady je ten řez. Tady je vidět v řezu, co je možné udělat s jevištěm, teda s hledištěm, abychom
docílili rovného parketu pro tancování a nebo pro nějaký další akce, kde chceme mít uspořádané stoly, různý semináře, konference. Máme rozpracované 2 varianty, v současné době mi přijde asi lepší, nebo prostě spíš bych se klonil k téhle variantě, kdy máme srovnanou podlahu s podlahou těsně u jeviště a je tam nějaký systém skládání praktikářů, který jsou systém, kde jsou židle, které zajedou během 20 minut, se dají ty židle s celou tou šikmou plochou poskládat a zajet s nimi pod balkon a máme rovnou plochu bez nějakých velkých časových ztrát a velký náročnost. Další věc, která tady v tom řezu je vidět, srovnání Forbíny s jevištěm, protože to si některý účinkující stěžovali, tam se to brká, to vlastně trošku to limituje, jakým způsobem se hraje, tímhle způsobem se dá potom hrát až na Forbíně bez nějaké bariéry, která může vadit třeba kulisám. Tak můžeme. Tak, tady. V současné době máme rozpracovanou ještě další věc, a to je právě ten prostor před kulturním domem. Tady je vidět, jestli to trošku vidíte, je to poměrně zároveň trošku lepší. Je to vidět nějaká, jak bych si představil, že budeme pracovat s těma místama, nebo s tou kavárnou, s tím posazením venkovním, tím, jak budeme lákat lidi, pojďte k nám, pojďte si k nám posedět a pojďte k nám třeba na divadlo nebo na nějaký jiný úřad. Musíme tu umístit nějakou autobusovou zastávku, místo pro hraní dětí, kdy mamky, když přijdou na kávičku, uvidí na děti, kteří si tady hrajou a nebudou jim běhat nikde, kde nemají mezi autama. Další. Tady je vidět nějaký nadhled. Parkovací místa, samozřejmě je potřeba, aby tam bylo co nejvíc. V tuhle chvíli to v některém čase nestačí. Já si představuji, že přidáme nějak stromy mezi auta, tak, aby jsme rozmělnili tu velkou plochu střech a velkou plochu aut a trošku to prostředí i ochladili, protože v létě ten asfalt není příjemný, ale není to příjemný prostor. A auta pak přidáváme do boční ulice, pak ještě mezi vlastně za střediskou. A to je rozpracovaný, to tady neuvidíte. Můžeme další. To je zase kavárna. Je tady vidět bezbariérový přístup na plochu nad ty schody, to je jedna z věcí, kterou musíme vyřešit. A další bezbariérový přístup je přes výtah, který může zastavovat mezi patře, může mít vstup z obou stran, může ho použít jako vstup do kulturního domu bezbariérový i pro stěhování různých věcí. Tak tady máme kinosál. K dispozici. Viděli jste stěny na boku, máme tu samostatný vstup. Je tu šatna s nějakou, řekněme, kanceláří, mini kanceláří, sociálky, které jsou samostatné, tak aby jsme to mohli opravdu pronajmout, aniž by se ten, kdo si to pronajme na nějakou akci, vůbec nedostal do ostatního provozu budovy. Tady je zvýšená, ty sedačky jsou na zvýšeném pódiu, tady to je vidět dole, trošku židou do kopce. A máme tu možnost přední i zadní projekce a zároveň nějaká promítací kabina. Dole pod pódiem je prostor v současné době nějaký skladník, který se využil pro vzduchotechniku. Určitě dobře větrat a strojně větrat. Můžeme další. Jo, tady trošku vidět to, jak jsou ty křesílka uspořádaný. A dole je příklad klubových kin, který fungují ve světě. V Praze to je věc, která
která funguje dobře. Ty klubové kina spíš vznikají, než by zanikaly. A sice jsme od Prahy daleko, ale zase tu máme velkou spádovou oblast, kterou jsme mohli oslovit a umožnit tím něco nového, co jinde nenajdeme. To by tam ještě prosím tě první patro přízemí. Bylo by dobrý říct asi o sedadla, víš? Počet současný, budoucí, jestli to tak současný počet sedadel je naložený, takže nám přízemí jsem uspořádal ty sedačky trošičku efektivněji, takže nám tam asi 4 místa přibyly oproti současnému stavu. Z balkónu navrhuju jednu řadu zadní, tu nejvyšší, na který se nedá sedět, aby se dalo úplně pryč a rozředilo se to, takže nahoře na balkóně zhruba 10 míst vyjde. 30. Nebo 30, nevidím čísla na výkrese. Na řadě to máš i tomu. A kolik by se lidí vešlo, kdyby to bylo jako dnes, kolik si ty čísla nenapsal, a je tady taky. A několikrát jsem o tom říkal. Podstatně víc než nahoru, že jo? Protože by k tomu patřila i teda vestibul. Je to tak, že na tom sále, myslím 80 lidí cházelo, když jsem je uspořádal z toho komfortně, v přísálí bylo zase 80 a tady bylo myslím nějakých 40 v tomhle boku. Ale je to zase to, že já vezmu výkres, usadím tam stoly a udělám kolem nich komfortní uličky. Realita je taková, že když tam budeme chtít dostat do třetiny víc lidí, tak je prostě jenom líp sesadíme, lidi budou mít trošičku menší průchody, tak jak se to na plese běžně teďka dělá, a můžeme tam dostat do třetinu lidí víc, jako bez nějakých uvědomí. Tak já ti zase v tuhle chvíli poděkuju, v diskuzi určitě otázka na té padnou. Znova říkám, tohle je informace o tom, jak se Patrik popasoval s tím, jak by tam šel umístit základní umělecká škola. Lidové školy umění skončily dřív, jsou to základní umělecké školy. Je vidět, že už jsi taky starší vražení. Jak by se, kde by mohly být případně plesy. Kdo jste trochu pamětník, víte, že asi v roce 2005 byla v studii architekta Blanka, který to také řešil. On navrhoval plesy zachovat ve druhém patře, ale musel by se nějakým stylem vysunout to patro jako směrem do parkoviště, což by bylo náročné určitě. A základní uměleckou školu taky měl umístěnou v tom objektu, ale byla ve víc patrech. Já osobně za sebe říkám, že jsem rád, že existuje varianta, kde by základní umělecká škola, pokud se rozhodneme, že by tam šla, měla svoje celé patro a nebyla by po celém baráku, to považuji za přínos, a že ty plesy by tam mohly být také větší, než jsou současně, tak to vyřešil, že by byly ve spodním patře. Ještě tam byl jeden z těch dokumentů, který hovořil, a byl od pana Hudečka, toho jsme požádali, aby zkusil, protože tady vznikaly ty nápady, pojďme to postavit na zelenou louku případně a podobně. Tak jenom, aby trošku o financích jsme taky věděli, jaké záležitosti obnášely, takže on měl složitou úlohu, jednak teda viděl, co připravil pan Zamazal, to vzal jako základ, nějakým stylem udělal oponentní nebo svoji finanční kalkulaci toho, kterou v tom dokumentu máte. A na základě této kalkulace pak zkoušel ty varianty další, kdyby se mohli demolovat, postavit stejný nebo postavit menší, třeba bez jednoho patra, než aby tam zuška, nebo by jsme stavili na zelené louce, s tím, že neříkám, co s tímhletím objektem bychom dělali. Takže tyhle čísla jste tam taky dostali, abyste aspoň trošku hrubý pohled na to měli a přehled, abyste se vědělo, vlastně, co to dělá s těma finálníma cenama. Jakákoliv varianta bude velmi drahá, to si musíme být vědomi všichni, a i proto jsem, nebo říkám, že bych rád, aby ta pracovní skupina vznikla a bavili jsme se, jak s tím naložit dál. Protože asi strkat hlavu do písku další roky nemůžeme, protože ten objekt opravdu je na hranici revizí a podobně. Podle mě se dá ještě 2-3 roky a pak by taky rozhodlo, že tam otočíme zámkem
ta kultura se v něm odehrávat dál nebude. Kdo to jde tam v diskuzi, ať se každý ptá, ať využije přítomnosti Patrika, ať říká náměty a podobně. Na té diskuzi padlo od Dana připomínka, že naopak lidi jezdí teďka do velkých kin, a protože tam je velký plátno. No, to je jeden důvod, proč lidi jezdí do kina. Druhý samozřejmě, když chci jít do kina s partou přátel, tak 40 lidí si do obýváku prostě nepozvu. Co se týče velikosti plátna, jestli máte velký plátno nebo malý plátno, ale sedíte ve správném místě, tak ten úhel máte stejný. Jo? To je jakoby samozřejmě ten zážitek je jednak to, že vidím i periferní vidění, nebo to, že mám ten obraz za periferním viděním a jsem vidění, to, že mám kvalitní zvuk a to, že se mi dobře sedí a to, že tam jsem s lidma, se kterými tam chci být, nebo tam nejsem sám, prostě nejdu do kina, abych seděl sám v sále, tak to je několik věcí, kvůli kterým se chodí do kina. Takže ten argument velkého plátna reálně není podle mě tak velký, protože člověk sedí ve stejném úhlu jako k tomu velkému plátnu. Velký plátno sedím dál, tady sedím blíž. A není to televize pořád, protože televize vždycky bude mimo můj zorný úhel. To je tak, že se dívám a musím otáčet hlavou. Pravdou je, že občas jdou školy do kina, ale to je 1-2krát za rok. Ty by se případně i tam mohli protočit, ale bavili jsme se jako po třídách, ale bavili jsme se i o tom, že by možná šlo i jako v případě potřeby to kino pustit ve velkém sále, ale už tam nikdy nebude taková akustika, jaká by měla být, že? Protože nemůže být ten sál multifunkční a nejlepší pro všechny druhy koncerty, divadla, přednášky a ještě kina. Ale to navýšení, když jsme si jen tak pro zajímavost jsme se teď bavili o tom, kolik by to bylo, tak ono by to bylo třeba 1,5 milionu jako navýšení, aby jsme udělali i kino v tom velkém sále, ale zase, když si vezmete, jak velká ta investice, tak je možná otázka, jestli to nezvážit, protože se to v tom ztratí v těch. Já musím říct za sebe svůj subjektivní názor, teda, že mi se to malý kino líbí, protože tím bychom se odlišili od všech ostatních, a jak ty je Jean-Pierre Jablonný a podobně, a do kina občas jdete a tak, jo, jsou premiéry, kde je vyprodáno třeba v Hradci, ale pak někdy jdete na titul a sedí vás tam 5 a není to moc příjemný v takový Tak a teď já už o tom nechci mluvit, já už jsem o tom mluvil hodně a ne tady spíš je to na vás, jestli nějaké dotazy, náměty k tomu. Usnesení jenom, že bereme na vědomí prezentaci, možná není to nic zavazujícího. Tam to ukládá, i kdyby z někoho něco tady vzešel, nějaký námět, tak bakalářka Skalická. No, já jenom, mně se to taky celkem líbí, pokud chceme zachovat tohleto všechno, co tady říkáš, tak se mi to taky líbí. Jenom se chci zeptat a víme, co bude v zámku, když bychom to přestěhovali a opravdu hnedka chce ty prostory. Jo, jestli budeme vědět, co teda budeme mít v těch prostorách v zámku. A jestli se taky nesníží tady v té oblasti na náměstí, jak si ten život. My pořád, že hráme, že tady je mrtvo, nebo jsou tady jenom ty obchody, ty vybírají. Když je tady Zuška, tak přeci jenom ty lidi se nejezdí, že jo. Tak já si na to spíš odpovím, ne my jako samospráva, protože to je naprosto relevantní argument. To je popracováno, že by se Zuška vešla. To, jestli má odejít, by mělo rozhodnout jednou zastupitelstvo jako zřizovatel základní umělecké školy. Pan Balaštík, pan ředitel si umí představit obě varianty. Oni nejsou nespokojení na zámku, ale samozřejmě dostali by takovéto zrenovované prostory, asi by to prostory byly kvalitnější pro výuku na zámku, vysoký stropy a teda. Pokud bychom odešli, ano, a je potřeba si říct, a to já říkám vždycky kolegům, v momentě, kdyby zastupitelstvo rozhodlo o takhle náročné investici, samozřejmě za pomocí mnohaletého úvěru, to prostě tak, jak se dělá zámek, to taky bylo na mnoho let, tak si nemůže nikdo myslet, že by byly další miliony volných, které bychom mohli dát do nějaké renovace prostor po základní umělecké škole na zámku. Tak to je koncepce, která byla schválena
předminulém volebním období hovoří o tom, že v těch prostorách by měly být sbírky, které byly odsaď si odvezené. A já opravdu uvolal, aby na té pracovní skupině jsme se bavili o tom, teda opravdu, jestli Zušku tam ano nebo ne. Pokud ne, tak ty prostory nahoře, jak je využít, jestli teda dá pro takhle, jak se pronajímají, myslím, nějaký živnostníků, že tam, anebo jiný využití. Jo. Takže tohle je všechno opravdu ve hře a fakt očekávám, strašně bych byl rád, aby pak to nějaký závěrečný rozhodnutí v prosince bylo konsenzu. Jestli se k tomu ještě někdo chce další vyjádřit, dotazu paní Skalická. Je zcela nepochybný, že pokud Zuška odejde ze zámku, tak určitě v odpoledních hodinách zase u toho zámku už nebude až tak živo. Tam ty děti a rodiče, co pro ně jedou, si tady nakoupí, tohle je všechno jasné. A že by ty prostory zřejmě měly sloužit pak pro turistický ruch. A ještě teda, jestli můžu, No. a to je úplně něco jiného. Já, když teda tady rekonstruujeme ty budovy, budova Spartaku, pamatujete někdo, jaká to byla krásná budova, jak tam bylo divadlo, o tom se nikdy neuvažovalo, že by se to dalo do původního stavu, jak by to bylo náročné. Ta budova je prostě příšerná. Když teď na Spartaku rádi slyšeli, že koupou milion do toho. No, já vím, no, ale jako, když si to vemete, tak ta architektura oproti tomu, co tam bylo, to je strašné. Na to asi nebudeme nikdo umět. To jen tam dávám jako Ne, tak já bych chtěl znát vaše, teď jste slyšeli něco, jak by to mohlo být uspořádané, tak se k tomu vyjádřete, líbí, nelíbí, viděl bych to trochu jinak. Tak, jedem, hurá. Se vláda vysvětlila líbí, celková ta koncepce, já se chci zeptat tím pádem, tam ta restaurace taková nebude. Může být. Je může být, to není založené. A ještě jsem tam teda nevěděl pořád, je to taková rovárka, nevěděl jsem někde pokladny. Prostě jak to kina, tak to... Tam už jsem tam budovy přízemní. Tak. Pokladny jsou umístěny tady vlastně rozšířený ta promítací kabina, protože dneska už se nepoužívá tak, jak se používala, nejsou tam ty velký promítací stroje, takže tam to místo na prodej máme a je to přímo naproti vstupu a ty kukaně, které tu jsou, tak jsou očištěny, tam v nich nechané jenom nosný sloup, aby jsme tam prostor měli k dispozici, aby nebylo zamknuté. A to kino teda pokládal si z boku. Kino, protože to je pro pár lidí, tak tady se to dá vyřešit v rámci šatny, běžně se to tak dělá. Ten prostor by mohl fungovat tak, že celý zbytek domu bude zavřený a je otevřený jenom tohle pro ten malý sál. Tak já teď nevidím, kdo byl dál, Martina. No já jenom velmi stručně, protože si myslím, že bychom se mimo to, jak se budeme debatit o tom, co tam umístit, neumístit, tak bychom si měli taky uvědomit, že to už vlastně je třetí studie, která se zpracovává na kulturách za posledních, teď nedokážu říct, kdy se dělal ten blank jako poprvé. Jo, takže už je to třetí studie a ke každé ty studii byly přijaty jak v zastupitelstvu, tak v radě nějaká usnesení a nějaké závěry. A myslím si, že to nikdo nezrušil. Takže my vlastně teďka máme nějaké usnesení, které neplníme a vymýšlíme další věci. To souvisí s tím, co tady říkala Jana, že co bude na zámku, ale na zámek se zase přijala nějaké rozhodnutí, co tam bude. Takže myslím si, že by stálo za to udělat si, tak teďka se dívám na kolegu Hofmana, jako na kontrolní výbor, podívat se na to, jaký vlastně jsme přijali k tomu kulturáku v minulosti usnesení. Aby jsme se trošku chovali jako rozumně, kontinuálně jako zastupitelstvo, protože ty usnesení, pokud je nikdo nezrušil, tak platí do teďka. Případně by byl návrh je zrušit. Samozřejmě, no, ale aby jsme si v tom jakoby udělali pořádek, protože to takhle není dobře. A co se týče toho uspořádání, mně se třeba zrovna líbí to řešení s tím sezením s tou kavárničkou nebo s tou restaurací venku. Jinak patřím k těm, co zastávají názor, že musí tam být normální standardní restaurace. Ale teďka současně k tomu sezení venku si nemyslím, že by bylo dobré, aby tam předtím stály auta. Takže si musíme i zvážit to,
že ten veřejný prostor není jenom skladiště aut, ale že to je taky pro lidi a že by tam potom určitě měl vzniknout nějaký oddělovací prostor. Nechtěl bych sedět u stolku a vedle čuchat z vejfuku prostě ten smrádek, jo. Takže i takovéhle věci bude potřeba domýšlet, co vlastně od toho chceme, protože v ten moment to znamená, že tam ubyde pár parkovacích míst nebo nějaká plocha, anebo tam ta plocha bude a pak tam nebude chtít zase někdo sedět v té kavárně. Prosím tě, Patriku, vyjádři se k těm parkovacím místům. Ty si řekl ještě podél kultury směrem družstevní, bohužel na druhou stranu to díky vtipně umístěným garážím nejde teda. To je opravdu škoda, že ty garáže tam někdy vznikly. Tam jsme limitovaní, i zezadu jsme limitovaní a poté si hovořil o tom, že by si chtěl propojit komunikací ten prostor ke středisku dozadu a tam by také tam je taková louka, přes kterou se tak jako lidi chodí, tak tam si myslím, že by mělo vzniknout parkování. Jednak by tam mělo být výstupní místo pro rodiče, kteří odvážejí, přivážejí děti do školy. To by mělo být stání, aby tam lidi neparkovali, aby bylo volný. A pak by tam měly vzniknout nějaké parkovací místa, jak pro lidi, kteří přijedou ráno do školky, zaparkují auto, odvádějí děti do školky, aby to měli blízko, aby tam mohli zaparkovat v průběhu dne, aby to bylo volné parkování pro potřeby kultury. Bys mít aspoň v hrubě tu základní skicu na toho 2. května, já předpokládám, že to taky přijdeš. Dneska jsi to slyšel poprvé, teda, že 2. května v 16 hodin. Dobře, Peťa. No, mně se to v podstatě líbí, ten návrh, ale je opravdu asi nezbytný si nejdřív rozhodnout, co s tou družkou. Mně se to vždycky líbilo, já jsem vždycky zastával ten návrh přemístit tu družku do toho, že by tam byla veškerý servis, včetně sálu a tak. Ovšem, pokud teda bychom ji přemístili, tak pak bych navrhoval spíš tu variantu ten dům zrušit a postavit něco menšího s prostorem, který opravdu potřebujeme. No. Protože jako myslím si, že pronajímat zrekonstruovaný patro v kulturáku po jednotlivých kancelářích, že to asi nedává. Dobře, děkuju. Ještě někdo by vyjádřil svůj názor, nebo? Vojto, já navrhuji, aby tam místo toho ukládá 3 teček, tak by tam mohlo být, jestli teda se shodnu s vámi kolegy, že bychom tam dali a souhlasí se zřízením pracovní skupiny k dalšímu postupu prostě. Jak jsem vám tady navrhoval. Já myslím, že to je nejlepší způsob, jak to společně připravovat, tak aby jsme dospěli k nějakému zdárnému cíli. Se zřízením pracovní skupiny a jak jsem říkal, já vám ještě teďka po zastupitelstvu pošlu mail lídrům těch jednotlivých uskupení, kde vás zvu k té nominaci 2 osob. Pracovní skupiny pro budoucí řešení domu kultury. A velký, to jsme udělali ještě předtím, tam a ukládá. Tak, jo, ještě Peťa. Můžu jen se zeptat ještě k tomu. Mně to přijde, jak se došlo k té sumě. Protože před x lety, jak byla ta studie, to bylo nějakých přes 60. To nebylo 10 let zpátky. To úplně není asi divný, protože samozřejmě nevím, jestli to bylo 2005. Tak jako jednak se to všechno trošku vyvinuly se ceny, to jako poměrně v tom máli. Druhá věc je to, jak se počítalo, že se to bude rekonstruovat. Nevím, jak byly reální čísla při tom, když to počítali tehdy. Nemám představu, jak to počítali, ale z těch sum, já jsem to počítal za sebe, pan Budeček to počítal taky za sebe, takže jsme jako došli nezávisle k podobným číslům. Jo.
Já jsem to počítal z objemu, který jsem vynásobil reálným částkám, které prostě za podobné objekty existují. A on to počítal po nějakých jednotlivých oddílech a že to jako je podobný. Takže proč to vyskočilo? Já si to umím docela dobře představit, protože tehdy třeba co se týče norem a technologického vybavení a toho, co musíme mít v rámci toho domu a nevěnujeme se tomu, zvlášť, že to půjde na nějaký dotace, na nějaké zateplení, nevím, jestli se třeba počítalo tehdy. Jo, tak to jsou věci, které tam najednou přibyly a vlastně nám je říká zákon, že musíme udělat a tehdy jsme dělat nemuseli. Takže to je další věc, inflace a tohle. A myslím si, že i reálnější odhad cen je výsledkem toho, že se je víc. Jinak ty jsi na začátku, třeba to doplním jenom, ale nebudeš pokračovat. Na začátku říkal, že to radši nadsadíš, že dáš radši tu větší variantu. Počítal jsi to podle Petru Pichovej, Galiáků, že jo? A ještě jsem chtěl říct jednu věc, jo. Samozřejmě finální cenu můžeme vidět, až se rozhodneme pro nějaký projekt a bude projektová dokumentace. A pak se ještě předpokládat, pokud se něco nestane dramatického s ekonomikou do 2 let, tak soutěží se výrazně srazí pak ta cena. Ale furt to bude, myslím, nad 100 milionů. Netrochu si říct kolik, pokud by současnou kubaturu jsme dávali dokupy. A jenom jsem chtěl říct, pro to uvažování vás zastupitelů mě to překvapilo, ale požádal jsem inženýra Brokeše, aby oslovil bankovní ústavy, se kterými spolupracujeme, jaká by vlastně byla možnost si vzít když tak případně úvěr, to je taky asi zásadní pak pro to rozhodnutí. A řekl jsem, tak se jich zeptej na 100 milionů. Zatím mám jenom informaci o České spořitelně a Česká spořitelna, podržte se 100 milionů pro město s vaším finančním zdravím není problém, bez jakéhokoliv zajištění, 15 nebo 20 let nám je jedno a úročení pevná sazba 0,7. To je jako, takže by se budeme fakt zbavit i o tom, nedělat to po etapách, to se vždycky samozřejmě nějakým stylem prodraží, ale třeba až se pro něco rozhodneme udělat případně rekonstrukci najednou. Svědomím, že teda máme nějaký větší 15-20 letý úvěr, ale zafixované a jenom abyste věděli, to 0,7 by znamenalo za 20 let, že se vrátí asi 7 milionů, 7,5 milionů víc. Ale vemte si, že to je inflace za ty roky prostě, takže to jsou peníze. Jakoby. Ale mluvím o současné situaci, fakt nikdo nemůžeme vědět, co bude za rok, za 2, co se stane se světovou ekonomikou a s bankovními. To se chtěla stát. Já jsem se chtěl zeptat právě, jak to zatížilo město, jestli je město schopný ještě kromě splácení úvěru na kulturách normálně žít a eventuálně dělat nějaký nezbytný akce, které se vyhodí. Tak bychom nebyli na doraz. To samozřejmě, že bych nikdy doporučoval nějakou, aby se nemohlo pak ani udržovat město a nic nového nedělat, ale jenom aby si tak současné splátky, roční splátky úvěru v současné době se pohybují někde kolem 6 milionů. Byly 8. Takže si vemte, že když by se vzal 100 milionový úvěr na 15 let a nebyl mít žádný další úvěr, tak to máte nějakých pod 8 milionů roční úvěr. Takže je to reálné. Je to reálné, ale pak se musí vědět a proto bych byl rád, aby to rozhodnutí nebylo opravdu na 2 skupeních z 5 v zastupitelstvu, no, ale prostě aspoň 4/5, aby to měli. Protože je jasný, že pak v těch dalších letech nějaký další nový úvěr, kdyby se vymyslelo něco báječného v městě, tak se nevezme už, jo. Tak to prostě bude nějaká, to město musí být schopný to splácet a mít na ty další věci taky, jo. Komerční banka se nám ozvala nebo ne? Neozvala, dobře. Tak já jsem bral, že to spořitelná prostě nějaký... Já jsem tady prozradil, že nás překvapila i spořitelna v celku, jakože 100 milionů. A tak je, víš, tak si myslím, že není čas moc otálet, protože ono se to někde za 3 roky může celý zas otočit. A stejně to řešení prostě musí padnout v čase. Nemůžeme říkat, že ještě za 5 let ten barák bude fungovat, jak funguje a bude všichni spokojení. Jo. Tak jo, tak jestli už nikdo k tomu, tak jsme v tomhle usnesení, tak jestli poprosím návrhu komisi. Zastupitelstvo města navrhují prezentaci možného budoucího využití prostoru kultury a souhlasí se
zřízení pracovní skupiny pro budoucí řešení domů kultury. Děkuji, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Patriku, děkuji a utíkej domů. Jsme domluveni, že máš dělat pro město teď hodinu.